Vážené pirátstvo, zahajujeme krajskou schůzi, tak já poprosím, abyste snížili hlasitost svých projevů, a to včetně lidí postávajících vzadu, poněvadž jinak tam na vás budu se vnitřit. Tak. Utišíme to i tam vzadu. Utišíme diskotéku, která tam probíhá, jak slyším. Děkuju. Tak, důležitá informace. Určitě jste četli, jak vypadá program, tak bohužel už tak nevypadá, protože naši drazí poslanci se zasekli ve sněmovně na mimořádné schůzi. Takže se nám někteří nestihnou dostali vůbec a někteří se budou trousit se zpožděním. Takže bohužel musíme ten program trošičku přeházet. První bude představení nováčků. To si budeme na starost hlídat. Pak ty další části krátce o něco odsuneme. Předřadíme report z magistrátu, protože tam se toho stalo spoustu a Viktora už tady máme, takže Viktor bude hovořit jako první. A pak uvidíme, jestli už nám dorazí i někdo z poslanců. Jakub Michálek slíbil, že určitě dorazí, akorát neví, kolik přesně se mu to podaří, protože tady chce přednést téma nedávno otevřené, jeho téma pozitivní změna. A pak samozřejmě report za sněmovnu dodají ti poslanci, kteří to stihnou. Pokud by tady ještě pořád nebyli ve chvíli, kdy skončí report z magistrátu, tak ještě předřadíme report ze senátu. Někde tady máme Lukáše, teď nevím, kam zmizel, ale někde tady byl. Je venku. A pak budeme brát postupně ty body tak, jak byly zatím, dokávat teda nám nedorazí poslanci a ty pak dostanou samozřejmě nejde prostor. Takže já poprosím Maju, aby se ujala těch nováčků, aby se nám představili. Tak. Pojďte, je to Honza a Vítek, když se to pamatuju správně. A můžete si i sednout, ale... Ne? A kdo začne první? Tak já. Děkuji. Já mám trošku tendence být jako nervózní předávám, takže jsem rád, že jsem si vzal tady bílej svetr, abych pořádně orovnul. Jmenuji se Vítěz Slavěnek, je mi 29 let. Ještě jeden měsíc, za měsíc to bude jsem jednatou společností Connector Consulting, která se zabývá headhunty v publiku. Jsem headhunter. Jako headhunter vlastně působím už 7 let. Ten důvod, proč jsem se rozhodl zažádat o členství, je takovej, že jako dlouholetý příznivce strany a teda tichý příznivce, jo, nebyl jsem nikde zapsaný dlouholetý volič a jsem si řekl, že už bylo dost toho, abych seděl na zadku a nic nedělal a protože u mě budete stát, tak budu rád členem pirátské strany. Čekám na potlesk. Ahoj, já jsem Honza Žán a chci být pirát. 38 let, 3 děti, nejstarší v první třídě, vystudovaný a praktikující ITák, software i vývojář, manželka také v oboru, čili ideální kandidát se spoustou po mého času na politickou práci. Co mě přivedlo k pirátům jsou v podstatě určitý moje názory, které vycházejí ze sady knížek, kterou bych vám mohl citovat, ale nebudu s tím zdržovat, které sformovaly člověka, který mu jde o osobní svobody občanů versus limitované možnosti státu, který by rád, aby on a jeho rodina žili v liberální demokracii, která bude nějakým způsobem moderní, fungovat a mít otevřenou a transparentní zprávu. A vzhledem k tomu, že se mi zdá, že v poslední době se tahle země sune směrem, který tomu úplně neodpovídá, tak jsem se stejně jako kolega rozhodl, že už nestačí jenom chodit pravidelně po volbách. A proto stojím dneska tady. Díky za pozornost. Já moc děkuju. Tak a teď já jsem zapomněla, kde je Honza, co teda teď následuje. Viktor? Viktor a magistrát? Máš ještě někoho, Viktora, se zajímá, nebo ne? No, myslím si, že přijde někdo kvůli vzdělávání, ale... Ale tady někdo tak je, ale...
Tak jo, ahoj, Majke, tak má slovo. Děkuji za slovo. Ahoj, já jsem Viktor, předseda zastupitelského klubu na magistrátu, kdyby jste mě neznal. A přišel jsem s krátkým reportem. Takže, asi jste zaznamenali ekonomická opatření vlády na podporu podnikatelů, která ale budou mít velmi nepříjemný dopad na rozpočet hlavního města Prahy. Bude se nás to týkat asi zhruba 3 miliard, které vlastně dá Praha. Týká se to i dalších krajů a měst, municipalit, takže pokud náhodou nejste z Prahy, tak určitě také přijdete díky tomu kroku o nějaké peníze. Jako důsledek to bude mít samozřejmě to, že Praha bude muset brutálně šetřit v příštím roce. V běhu právě by měla skupina pro škrtání vymyslet, co všechno budeme muset škrtnout, a aby Praha mohla šetřit a nedostala se do finančních problémů. Tak, další věc bude mimořádné červnové jednání zastupitelstva hlavního města Prahy. To by mělo být příští čtvrtek. A bude se opět probírat Smetaňák, což je tedy také jedno z velkých témat minulého měsíce. Podařilo se nám zavřít část Smetanova nábřeží, měl by tam vzniknout nový kulturní prostor. A jsou kolem toho velké spory, přestože to bylo projednáno na zastupitelstvu, byla přijata nějaká usnesení, kde nás přehlasovaly spojené síly společně s ANEM a s ODSkou, tak asi jim to stále nebylo málo, takže bude se to řešit i na dalším zastupitelstvu. Bylo vyhlášeno výběrové řízení na ředitele magistrátu, takže pokud byste se někdo chtěl stát nejmocnějším úředníkem nebo jedním z nejdůležitějších úředníků v České republice, tak se samozřejmě přihlašte. Dokázali jsme více než dvojnásobit tempo oprav magistrátních bytů z 39 na 87 za první 4 měsíce v roce. Do konce roku 2020 by měly být opraveny všechny byty městské. Kontrolujte si, jak jste na tom na městských částech. Stále bez problémů fungují naše humanitární ubytovny pro lidi bez domova. Jedná se o 6 objektů, v nich je ubytováno asi 340 osob. Nyní se snažíme prosadit navazující plán stabilizace ubytovaných, aby na konci června neskončili zpět na ulici. Jde o to prodlužovat možno ty nájmy a co nejvíc, a také zintenzivní tu sociální práci s těma lidma, aby byli schopni si najít třeba vlastní práci nebo bydlení, nemuseli být závislí na pomoci od města. Tak, hlavní město Praha vydalo manuál pro kultivovanou Prahu, takže koho by to zajímalo, máte nějaké třeba provozovny v centru města, tak ten manuál by měl umožnit jednak získat povolení, jednak nastavit procesy, abyste byli v souladu s různými předpisy, kterých je prostě hrozné množstvo, takže je to takový, aby podnikatelé měli větší pořádek v tom, co může, nemůže být v centru. Zveřejnili jsme, kdo dostal podporu v rámci COVID Praha. Porovnejte to s přístupem vlády. Parkovací oprávnění je možné zařídit si online, čili pokračujeme dál v digitalizaci. Na realitním portálu je možné vyplnit žádost o slevu na nájemném, čili pokud jste v městském prostoru, můžete si požádat o slevu. Kolik ta sleva bude a jestli vůbec bude, to zatím nevíme. Sbíráme ty požadavky, bude to záležet zase na dalším vládním programu, který se týká právě covidu a nájemného. Smetaňák jsem říkal, to je velmi výživné. Jinak v pondělí by mělo dojít k nějaké kultivaci, čeká se, až se vrátí starosta Hejma z dovolené, aby u toho mohl být a jestli bude stříhat pásku nebo něco takového. Takže doufujeme, že od příštího týdne už pominou takové ty stížnosti, že to nám je hnusný. Což teda zatím je. Konečně je možné odtahovat vraky. Pokud máte někde v poblíž vrak, stačí ho nahlásit do aplikace. Změňte to a měli by si pro něj přijít ze správy služeb. Praha nabízí zájemcům pozemky pro ekologicky šetrné hospodaření. Přihlásit se dá do 29.6. na adrese realitního portálu Praha. Takže máte-li zemědělské střevo, chcete nějakou polnost, tak máte možnost. Schválili se vouchery na podporu turistického ruchu a kultury, to znamená, že když někdo přijede do Prahy, stráví několik nocí v hotelu, tak dostane nějaké body, za ně může jít zdarma do nějaké
zajímavé pražské instituce, atrakce. Je tam muzeum hlavního města Prahy. Chceme tam mít, je tam zoo, botanická zahrada, ale chceme tam mít i státní, jako je Národní galerie, technické muzeum a uvidíme, co dalšího se tam dostane. Tak, jo, také probíhá výběrové řízení na nového ředitele odboru informatických aplikací, takže stali ajťák, opět můžete být ředitelem. Máme nového ředitele. Jo, a pak je tady ještě odbor informatické infrastruktury a tam teďka máme nového ředitele. Jmenuje se Jiří Rovic, bývalý ředitel odboru rozvoje a bezpečnosti IT na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Tak, na Strakonické vznikne podchod, konečně víte, jak tam takový ten ušklivý přechod na dálně přes dálnici. Říká se, že jedinej přechod přes dálnici v Praze, tak konečně tam bude podchod. Ty jsou tady nějaké informace z životního prostředí. Za výbor jsme doporučili spuštění projektu adopce stromů. Tam jsme vycházeli ze zkušeností města Hodonín, případně z aktuálně spuštěného projektu Jany Kobrskové na Praze 10. Projekt je sice minimalistický a má doplňovat stávající péči o zelení a měl by být i provázaný s transportizací stromů, kterou dělá TSK. Také na výboru životního prostředí jsme doporučili realizaci květnatých luk a pásů v Praze a to hlavně z důvodu obnovy bohaté květeny v městském prostředí a podpory opylovačů. Tak, Praha zavedla válohování PET lahví, to je další bod, a pak, že se chystá strategie Prahy na přechod k virtuální ekonomice, což si správně chápu, je nějaké lepší nakládání s odpady. Tak, na květnovém zastupitelstvu jsme dostavili změnu územního plánu sportoviště na pražském Proseku. Takže když jste z Proseku, tak o tom možná už víte. Tuto změnu nedoporučoval Tomáš Mluňák, aby byla k projednání na výboru. Museli jsme to pak na zastupitelstvu na základě petice zastavit. Petici mimo jiné podpořila Aneta Hajdlová, Ladislav Kos a Vítek Šimrál. Tak, to je teďka za mě všechno, ale vidím tady ještě Vítka. Mám pocit, že vám taky chtěl něco říct, tak vám ještě krátce slovo, protože máme času. Já jsem tady všiml, že na tom programu je COPS, tak vám se tady nebudu brzdit. Já vím, že na zastupitelstvu hlavního města se COPS dává až po 12. hodině, takže už tím začínáme 19.40. Jsme dobrý. Tak, jenom dvě věci. 20. vás zvu na PyDevCon inovace a vzdělávání, který bude probíhat tady. Máme už zajímavý line-up speakerů, budeme se bavit o všem od duševního zdraví po inovace středoškolské výuky až po SRO, vzdělávací agenturu ESA, Evropské kosmické agentury. A druhá věc, která s tím souvisí, je to, že se konečně rozeběhl provoz Pražského inovačního institutu, který tady sedí v kreativním centru pražském, to znamená tam v tom na té starověské radnici nahoře. A v současné době píšeme některé strategické dokumenty, které se týkají oblastí inovace obecně, smart city, vzdělávání, klimatické změny. A pochopitelně já se spojím tedy nejenom s předsedy jednotlivých KETů v této oblasti životního prostředí, smart city a tak dále, ale budu rád, pokud se zapojit do těch pracovních skupin, protože co se teď napíše do těch koncepčních dokumentů, to jsou hlavně ty dva regionální inovační strategie a potom implementace krajského akčního plánu vzdělávání, tak ty potom budou rozhodovat o obrovském balíku peněz, jako když myslím obrovském, tak to jsou 100 miliony minimálně, miliardy spíše. Takže budeme rádi, pokud máte podněty, nápady na cokoliv od malých projektů, které stojí jenom 10 tisíc, až po něco, co může dosáhnout systémové změny v oblasti nakládání synergie v Praze, to, jak se v Praze vzdělává, to, jak se vzdělávají nejenom děti, ale i učitelé, až po to, jak to měla být řízena telematika v Praze. Takže dvě věci, PyDevCon 20. června a
a potom Freský inovační institut. Máme jeho dosavadní ředitel, který teď přijde na pozici risk manažera Tomáš Jídlo. Máme nového kandidáta na ředitele, kterého představíme až po té, co bude schválen správní radou až tak nové mechanismy. No a ještě, když tady vidím zástupce trojky, tak teda tu Viktorku se zachráníme, no. Tak. Jo, bro! Tak nezabijem mě po cestě domů, děkuju. Tak jo, tak ještě tady máme jedno pikantní téma, které vám představí Eva Hrábová. Čau lidi, populární, že? Určitě o mě tento měsíc uslyšíte, já bych měla říct nějaký report, ale nebudu to zdržovat. A téma mého červnového zastupitelstva je zrušení úmluvy z roku 1950, která hovoří o, přesně tak, úmluva hovoří o legalizaci prostituce. Je to úžasné téma, které jistě vzbudí velkou pozornost. Tato úmluva je z doby ještě drahého komunismu, kdy naše Československo se k ní podepsalo a mám dvě věci, které bych s vámi chtěla probrat, abyste tomu rozuměli. Ta úmluva potlačuje a říká, že prostě prostituce neexistuje a zároveň také zakázala bordely. A to samozřejmě víme, že je a nemůžeme zatím zavírat oči. A jak víte, Jakub Michálek, pánové, jestli si chcete povídat, tak venku je hodně místa. Jo? Já vás taky neruším. Děkuju. Jo, a na čtyřku jsme vysazený extra, takže ty to ještě dostanou. A úmluva je strašně důležitá z hlediska taky lidí, kteří se v tom biznise pohybují. Tudíž, kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak se prosím obracejte, protože to bude téma, jak už jsem dneska zjistila, docela aktuální, jelikož zase novinky Zdeňka trošku šikanují za to, že jsme ještě nevyklidili náš oblíbený showpark. Takže to bude zajímavá věc, která se v měsíci červnu bude tak trošku jako v novinkách celkem otřásat. A jinak dobrá zpráva, povedlo se nám pro Prahu 10 zachránit 40 milionů v sociálních službách, takže Praha 10 je v tuto chvíli saturována a zachráněna, ale prosím, už to nikdy nedělejte, že byste nepodávali dotace, protože už vás zachraňovat fakt nebudu. Mějte se hezky a přeju vám hezké léto. Jenom máte někdo nějaký rychlý dotazy, než nám uteče třeba Eva? A tak vy s jedným mikrofonem asi přiběhne Jirka. Já mám dotaz na Viktora, jestli by mohl nějak v krátkosti říct, proč se nepovedlo to, ten druhý výběr paní ředitelky magistrátu, co se stalo? Proč se nepovedlo druhý výběr? No, problém je v tom, že dle našich koaličních mechanismů musí se ředitelem souhlasit všechny tři koaliční uskupení, a bohužel nebylo možné se úplně shodnout v těch předchozích kolech na kandidátu. Vždycky prostě asi vám dojde kdo, to není nic asi jako to předělal. Ale doufáme, že to třetí kolo proběhne, už tam proběhl nějaký headhunting, takže doufáme, že tam nastrkáme kvalitní kandidáty a konečně někoho vybereme. Děkuju. Ty se Jirko zeptal, ne? Chce ještě někdo ještě jeden dotaz, tak moc nepřetejkáme. Ale nechce, tak díky, Viktore. Tak a já, asi tady ještě nikdo z poslanců není, že jo? Já moc nevidím, já mám řečky. Ale pozvu Lukáše Wagenknechta. Máte díky. Já jsem počítal, že dneska budu mluvit po poslancích, že oni všechno řeknou a já jenom řeknu, co dělám oni krátce, tak je to obráceně. Tak začnu senátem a pak se malinko budu tady zaobírat chvilku volbama, protože jsem tady dneska i trochu za volební výbor. Tak jenom k tomu senátu, my teda furt vracíme zpátky takové ty věci, které jste asi všichni registrovali, to jsou ty pomoci, nepomoci všem podnikatelům, OSVČ a matkám, který mají doma děti na OČR. Takže to jako vždycky nějak vytuníme, vrátíme zpátky, pak to většinou sněmovna přehlasuje. Zvednu téma, který bych rád, abyste i věděli, protože ono se o tom už asi psalo, ale je to málo podobně komunikovaný. A to je taková trošku takový trik vlády, který veškerou pomoc, kterou teďka navrhuje, moc ji pak nedává, ale nakonec někdy to něco i dá podnikatelům, tak navrhuje financovat ze sdílených daní. To je třeba daní z příjmu, právnických osob a tak dále. Jsou to jiný typy daní. A nám bylo komunikováno, že to je proto, že to je nejjednodušší cesta, jakou to můžou udělat.
z toho státního rozpočtu stáhnout a že tam je nějaký převis těch daní tam vlastně v tuto chvíli nám ještě je. Problém je v tom, že ty sdílené daně samozřejmě pak podlíhají rozpočtovému určení daní, takže kolegové z Prahy, z magistrátu tady už s tím teďka bojují, možná to bych řekl, já jsem tady ten forum neposlouchal. Teďka jsme to probírali, třeba jenom Praha by měla výpadek 3,6 miliardy korun, ne, pardon, 3,2 miliardy korun, jenom kvůli tomu, že tato pomoc běží, takže vlastně to není pomoc státu, ale je to pomoc státu a obcí, krajů, podnikatelům a všem ostatním. Takže vlastně vláda mluví o tom, jak pomáhá, ale v třetině nepomáhá vláda, nepomáhají obce. A problém právě je v tom, že ten výpadek je už docela velký, pro tu Prahu 3 miliardy, ono ta Praha to má mnohem víc ještě, teďka teda mluvím na té úrovni, já vidím Viktora, takže ono to vidí určitě víc a všichni kolegové. Tam jsem si napočítal možná nějakých 15 miliardy, to bude v tuto chvíli s tímhle s tím balíkem. Oni tam je i pokles výběru těch daní, který taky tak samozřejmě sníží ty příjmy a další věci. Takže teďka teda Senát jako navrhuje, je to teda pan Nitra z ODS, ale to samozřejmě podpoříme. Tam je taková hra, kdo to navrhne, aby měl jako ten smajlík, ale je to sranda, je vždycky jenom tu věc. Takže navrhuje nějakou kompenzaci obcím a krajům. Je to tak, že by měli dostat na hlavu, myslím, že 1000 korun na jednoho obyvatele obce a kraje, myslím, 400 korun, teďka nevím, jak to řekl přesně. Já možná na tom ještě víc, protože si myslím, že to není kompletní kompenzace. A budeme ten zákon ve druhém čtení schvalovat, myslím, že na té další schůzi, to je někdy na konci tohoto měsíce, pak ho pošlem do sněmovny a uvidíme, jestli to sněmovna zamázne nebo ne. Jenom motivace je taková, že opravdu obce by měly investovat peníze a pomáhat té ekonomice, si myslím, co nejvíc. A když každému vypadne takováhle částka, což je Pavel Štěpánek říkal si na rodinu, že to je, já nevím, do 30 milionů korun, tak to už pak se může sahat, buď to dát ještě na provoz, což jde, ale to je už hodně, a pak by se musel sahat na investiční výdaje. A to myslím, že v době po krizi, kdy potřeba nastartovat ekonomiku, je největší nesmysl rušit takovýhle typy výdajů. U těch malých obcí, které nedávají ani moc logiku, ale které jsou fakt malý, mají pár obyvatel, je to taky pár korun, ale tam zase to je něco jiného. Tam ty peníze jdou třeba na nějaké zakázky, které dělají ty místní živnostníci, hrabou sníh a nevím cokoliv jiného. A opět vlastně tímhle s tím, že ty peníze jim vláda tě to pomocí, nepomocí vlastně sbírá, tak tím vlastně opět jakoby brzdíme ten rozvoj, který by se měl vrátit zpátky. Jak pro ty malý, tak pro ty velký. Takže na tom teďka pracujeme. My jsme to nějak projednávali, ještě bude nějaký další postup, ale myslím, že to brzo půjde do sněmovny. Já to možná hodím pár stovek ještě navíc, protože jsem si, že těch peněz je málo, ale uvidíme. Takže, ale teda cíl bude, aby to prošlo, to znamená, nebudeme zase moc vyvádět, aby to nebylo úplně extrémní. To je jedna z těch věcí asi nejzásadnějších, teďka budeme projednávat nějaké další zákony, které se potýkají této krize a tam to asi projde hladce relativně. Věc, která ještě taky se mi změnila už minulé, to je Nejvyšší kontrolní úřad. Tak víte, že ta krize přebije úplně všechno. Teďka cokoliv se stane vždycky krize, je to vyřešeno, nemůže, protože. Tak se to vrátilo na stůl a v tuto chvíli to vypadá docela za mě, že Senát je negativně nastavený, protože tam bohužel, nevím, je většina senátorů zároveň starostama a oni tu kontrolu efektivní nechtějí. Komunikační kanál je takový, že těch kontrol je moc a že se přidá další. Ono relativní protiargument je, že ty ostatní kontroly, které jsou zbytečné, neefektivní a bezadní, by se měly rušit a tohle je ta správná, která je podle mezinárodních standardů. Takže uvidíme, na našem výboru teďka jsem rodiny pro schválení ve znění, kterou poskytla sněmovna, vlastně nějakou alternativu, zatím se nepřijalo žádné usnesení, takže uvidíme. Tak to je k tomu Senátu, já teďka víc nebudu, protože on to furt pokračuje, navazuje na sněmovnu, asi kolegové řeknu tady víc. A teďka bych teda udělal malinko skip od té centrální úrovně k pražské úrovni, a to je k volbám. Teďka teda Praha nemá žádné krajské volby, takže jsme relativně v pohodě. Máme pouze troje senátní volby, kde máme jednoho našeho kandidáta, Roberta Veverku, a pak máme dva kandidáty, které podporujeme v koalici, to je David Smoljak a Václav Láska. A já bych spíš chtěl už posunout tu debatu, protože ona teď strašně ubíhá. Já když jsem nastoupil do volebního výboru, tak jsme začali hasit ty senátní a krajský, no a oni příští rok budou ty velké volby, ty nejdůležitější. Takže tam je potřeba, a jenom tady pak kolegové si možná ještě navážou, jestli tady za Prahu, ale už jsme se o tom začali i s nima bavit, jsou nějaké věci, které počkají. Jo, strategie té kampaně počká na to, jak dopadnou krajské volby a tak dále, ale jsou věci, které nepočkají, a to je primárně v tuto chvíli řešení outdooru, protože my nejsme Babiš, ale Babiš jako je v tomhle efektivní, ten stát celý volby billboardama, což my Piráti nechceme samozřejmě takovýto videa dávat, ale jsou věci, které třeba používáme. Například jezdí tramvaje nebo berousci a další věci, tak je potřeba to fakt řešit. A my chceme jako v tuto chvíli to zvednout to téma, aby se řešit začalo, protože jak to máme všichni hodně přetížený. Všichni už máme nějakou většinou funkci někde na nějaké radnici nebo zastupitelstvu nebo tak, tak bychom rádi, že se to pocitilo toho téma, tak bychom rádi nastartovali jednání o těch centrálních smlouvách, minimálně za Prahu, aby se vyjednala co nejlepší cena, aby se nevytrácelo zbytečně. A pak může přijít další fáze, když už to bude podchycení, aby se pak debatovalo o tom, co v toto outdooru bude spadat nebo nebude.
Tak to jsem jenom chtěl dneska, aby tady padlo, abyste viděli, že na tom myslíme a pracujeme na tom, protože ono to bylo jako člověk vždycky nemá čas, ujde potom a pak se to vždycky dobíhá a to bych nerad, abychom to tady opakovali. Takže já myslím, že ale abych tady pochválil kolegy Honzu a Michala, kteří jsme se s tím už o tom bavili, Honzu Horova a Michala Zachara, tak jako už to řeší v tuto chvíli, takže ten proces je nastartovaný, tak vám pak možná k tomu něco řeknou. Zapojení kohokoliv bude samozřejmě vítaný k té kreativě, ale k ten procesům formálním je potřeba je řešit, protože bych fakt nerad, aby jsme zjistili, že se něco pak stane a nebudeme jako mít to podchycený. A to ještě zmíním zábavnou věc, kterou nechci, to jsem tady, já ten skrčkám jako vtip, jako jo, ale ať to jenom myslíme, takový zábavný vtip, jestli jste četli na neovlivním osobní stvonkují, že pan premiér si nechal vyfudat nějaký průzkumy, že by třeba teďka se mu hodilo dělat velký volby už třeba na podzim, já to nechci přivolávat, ale vždycky je potřeba na to myslet, takže i s 5% pravděpodobností, že mu pan Zeman dovolí udělat volby, což mu asi nedovolí, protože se dá svým úřednickou vládou, ale i kdyby náhodou, tak je potřeba se i na tohle právě v této konstelaci, aby jsme právě ty centrální smlouvy případně už měli zařízení, kdyby náhodou, a to naskočíme rovnou. A jinak ještě k volbám, já asi tady by měl být spíš Pavel Štěpán, ty kreativy vás tak zajímat nebudou, tam to docela běží, jede, kreativa proběhla nějaký průzkumy, takže ty volby tak jakoby řešíme. A pak bude prosba pro vás, abyste pomohli s těma senátníma, případně do nějakých těch volebních komisí, taky už to tady řešíme. To asi bude jediná pomoc, která od nás tady za Prahu bude pomoc. Případně možná třeba pomoc i v tom Třebeckém kraji, máme pár kandidátů, kteří jsou blízko té Praze, třeba Adelu Šipovou na Kladně a tak dále, Cyrila Kokyho v Kolíně. Tak tam by byla asi tato pomoc potom užitečná, protože přece všichni víme, že ty volební komise, vždycky, když tam není berá, tak to nemusí dopadnout bez. Ty procenta nemusí sednout. Nechci být pochybňovat systém voleb České republiky, ale přece vždycky to je o lidech. A samozřejmě ta vyváženost je maximálně dobrá. Tak tohle asi za mě dneska, když bych nechtěl tady držovat, jestli on za to chce nějak doplnit rovnou, nebo jak to uděláme s Michalem. Ať to máte tu informaci kompletní, že fakt na to myslíme, ale to je docela dost práce, ale vždycky je potřeba komunikovat nejvíc. Tak jo, díky. Ještě jestli máte dotazy, tak já počkám samozřejmě, tak to, ale on za to řekne a pak tady počkám, a to mluvím já. Dobře, tak já se teda rovnou vlomím do té části PKS, protože plynule namážu na to, co říkal Lukáš. Začínáme chystat teda už kampaň překvapivě ne tu senátní, ale začínáme chystat tu parlamentní příští rok. Vlastně už to nejdůležitější bylo řečeno, teď se budeme soustředit hlavně na to, aby jsme měli outdoorové boky, což samozřejmě znamená udělat taky nějaký rámcový rozpočet, na kterém už pracuje Míra Beránek. Čeká nás prostě hromada otravných příprav, byrokracie, administrativy a podobně, takže kdyby někdo z vás měl příliš mnoho volného času a chtělo se mu pomoct se spoustou nudných, ale důležitých úkolů, to budu strašně rád, když se nám přihlásíte, protože skutečně lidí se nám nedostává. Pokud jsem vás právě neodradil a chcete to dělat, tak jste určitě ti pravi. Tak, tolik tedy asi k volbám celostátním. Asi plynule přejdu, jestli teda, možná jestli někdo má dotaz ještě na Lukáše, ať tady nemusí stát. Nikdo nic, takže díky Lukáši. Plynule přejdu k těm méně důležitým věcem, které vám mám přednést za předsednictvo. Ta, která mě potěšila nejvíc a asi nejméně důležitá, podařilo se nám konečně vyřešit techniku tak, aby jsme mohli dělat ty streamy na trošku vyšší úrovni než teď, to znamená, teď, jak vidíte, jedeme z telefonu a pak vypadá všelijak. Máme teď včas si pořízenou techniku, už máme pořádnou kameru, máme k tomu vybavení, takže už by se nám nemělo stávat, že nám budou selhávat přenosy nebo že nám budou selhávat konferenční hovory na větších akcích. Samozřejmě platí, že se to dá použít pro každou akci, která se tu děje, ale po dohodě s koordinátory to vybavení nebylo úplně levné, takže bude skutečně, budete se muset upsat vlastní krví a jestli to rozbijete, tak se vám stanou strašné věci. Tolik k tomuto tématu. Co se týká voleb senátních, tak tam jde do finále vyjednávání o smlouvy s Davidem Smoljakem. Robert Veverka, vidím ho tu někde, nevidím ho tu. Dojde, takže to pak nechám jemu, ať poreferuje o svojí kampani, ten se na ní chystá velmi, velmi systematicky, takže věřím, že mu všichni rádi potom pomůžeme, až bude potřeba vyběhnout do ulic a předvíst pro začet toho Pirátu. A přemýšlíme si, je to ještě něco zásadního. Další věci se dozvíte z reportu mediálního týmu. A protože mě nenapadá nic takového výživného, co by vás mohlo lákat, tak už dám rovnou prostor, jestli má někdo nějaký dotaz.
nic nevidím a to by dalo příležitost si vzpomenout na jednu docela zásadní věc. Pořád běží rozprava k volbě do kontrolního týmu a rozhodčí komise. Hlasovat se bude zhruba od pátku za 14 dní, teď vám končí doba pro navrhování, tak na to nezapomeňte, nepodceňte to a nevykašlete se na to, protože to bude docela důležitý precedent pro celou stranu, pro to, jak budou fungovat krajský kontrolní orgány. Zároveň je připravená pro kandidáty nějaká forma testíku, abyste si mohli lépe udělat představu o tom, jak budou fungovat, pokud budou zvoleni v tom daném týmu. Takže to jim bude velmi záhy předloženo, rozhodčí komise nám s tím pomohla s přípravou, za což děkuju. A mě už teď jenom zbývá to zprocesovat a zadat to všem nominovaným. A to už by bylo ode mě všechno. Další v pořadí mediální tým, kolik máme hodin, grilování má být v celou, tak to máme ještě prostor, takže můžeme předředit ještě mediální tým, takže já předávám slovo Michalovi a Michalovi. Hezký večer, já se zkusím ovládat tady myškou, jestli nám to bude fungovat. Vypadá to, že jo, super. Tak, jednak bych chtěl poprosit, abyste si začali uvědomovat, že v Praze začíná být přemichalováno. To víme už od dob Michala Jokeše, když přišel, jsem já, to říkal zase Michal, tady je Michal Novák, tady je Michal Gil. No, prostě Michal je tady Michal Hryb, nemanželský syn primátora. To jenom abyste věděli, jak se vyrábějí fake news přímým přenosu. To samozřejmě s primátorem nemá nic společného, ale to, co je to důležité, po tedy pravé straně stojí další Michal, Michal Polák. Ještě ke všemu, aby to nebylo, tak na Praze 6 máme člena Michaela Poláka, takže prosím vás, když mu budete psát, tak na michal.polak@piraty.cz to je. Mám i vizitky. Tak, a jinak je to skutečně, jak vidíte, živá postava, živý člověk. Já jsem strašně rád, že ho tady můžu uvítat teďka takhle veřejně a byl bych rád, kdybyste ho přijali mezi nás, že to je náš mediální manažer krajského sdružení Pirátů Praha. Já vás všechny zdravím, já už s některým z vás jsem se už potkal, už jsme dokonce dělali nějaké tiskovky, takže já se vám k dispozici prostě na svým pirátským telefonním čísle, který tady někde taky pověsím, možná dokonce tam je napsaný, je to možný, a případně fakt nejen tiskovky, kdybyste si nebyli s čímkoliv jistý v oblasti mediální typu, co si na vás novinář může a nemůže dovolit, co po něm vy můžete chtít, nemůžete chtít. Klidně se na mě obraťte, jsem tady prostě nějaký tyhle konzultace tohohle typu, takže tak. A zároveň vás budu asi obtěžovat za jakýma různýma nápadama na články, které třeba můžou být poměrně komplikovaný na sepsání, ale prostě nevím, chtěl bych to nějak jako oživit na velké díři, tak uvidíme. Tak se těším na budoucí spolupráci. Ahoj. Tak, já bych rovnou možná, to jsme přijeli moc. To jsme si to spustili úplně celý, tak ještě jednou zpátky. Co nás minulý týden, v podstatě tak jak před minulý týden, co se dokončovalo, jak vidíte, tak se řešilo v Praze hodně kauz. Řešily se věci kolem pronájmu Kolkovny na Praze 1. Tady chcem poděkovat Davidovi Boričkovi za spolupráci, protože se díky tomu podařilo umístit několik dobrých článků do médií. Musím říct, že kauza Koněv, já už to slovo ani nechci slyšet, prostě tímto bych chtěl poprosit všechny, aby jsme už kauzu Koněv odsunuli do minulosti, protože to nám už přináší skoro minus politický body a ne plus, ale chci poděkovat za velký hrdinství Praze 6, že to zastupitelstvo vydrželo a byl to jeden z největších mediálních zásahů vůbec. Byli jsme citovaní i ve Sputniku a Aeronews, takže v podstatě i všechny fake news média nás převzali. A dokonce si myslím, že to mělo větší zásah než některé celostátní tiskovky. Nicméně teď řešíme další kauzu na Praze 11, kde se do nás pustili někteří političní kamarádi s tím, že prostě jsou jim najednou divný takový věci, jako když se radnice Prahy 11 vozme
protože prostě nechce být napadena různými fake news, byť jsou jenom na Facebooku. No a samozřejmě všichni víte, že v médiích se řeší kauza Prahy 3 s odvolávaním Jany Belecový, takže máme v podstatě pořád co dělat, ale musím říct, že naše schopnost komunikace podstatně vzrůstá i díky Michalovi, protože je prostě znát, když je jeden člověk navíc a můžeme s ním ty věci konzultovat a můžeme to probírat a máme na to nějaký čas. Tím chtěl poprosit všechny, kdo prostě máte chuť vždycky s něčím takovým přijít do médií, tak to prostě dělejte tak, jak to dělají už na několika Prahách. Chci konkrétně pochválit 10, 6, 8 za to, že prostě tyhle ty věci začínají s průpravou jakoby dopředu, si začínají uvědomovat, co chtějí vydat, kdy to chtějí vydat, jak to chtějí vydat a potom ta kvalita té komunikace směrem k těm novinářům, k té veřejnosti je potom obrovsky známá. Musím taky pochválit, a to už jsou ty věci, které jsou za pochvaly. Tak, jdeme dál. Tak to bys měl spíš ty, teďka řekl, jako zastavit, promiň, že jsem se nám bych můžděl polovoze. Tak, teďka ty, to jsou ty věci pochvalného charakteru. Já jsem si uvědomil, že asi nejsem vidět ve streamu, ale tak mě vidějí ve streamu, dobrý den. Takže to jsou některé věci, které jsme dělali teďka v tomhle měsíci a přišlo mi, jako, že vlastně by bylo fajn zmínit. Tak první věc bylo teďka vlastně velmi sledované zastupitelstvo na Praze 4, kde vlastně se do poslední chvíle oddalovalo, že vlastně ten nejdelší možný termín. Pak bylo vlastně to minulé zastupitelstvo, kde samozřejmě neschválili program podle očekávání, ale aspoň tam je úspěch pirátský, že se zveřejňují interpelace, radnice není schopná to sama zařídit, takže minimálně jako je taková kulturně příjemná věc pro občany. Pak jsme teďka vykopávali v pondělí tiskovou zprávou teda Roberta Leberku, že teda zahajuje nějakým způsobem kampaň otevřením webu plus prostě veškerý jakoby kanály sociálních sítí a tak dále. Takže tím bych vás chtěl taky vyzvat, zatím je to takový pozvolnější třeba na Twitteru, tak jestli máte někdo Twitter, tak si tam Roberta najděte, začněte to prostě nějak sdílet, ať se nám to rozpohybuje jenom pro představu. Pan Hampl má 3000 followerů, Robert má teďka zhruba mezi 15 nebo 20, takže máme co dělat. Pak je tady super věc, super hitfix, která se mi hodně líbí. Tam je vlastně teď nějaký nový dozační systém, který vlastně dokázal vlastně zrušit nějaký místa úředníků a tím pádem ne teda úplně zrušit, ale aspoň převést na nějakou jinou agendu, která je pro ně jako zajímavější a podstatnější. A co jsem tady se dozvěděl asi před týdnem, tak už se nějak pracuje na tom, že by se na podobným systému mohla běhat i Praha 12 a myslím, že se o to zajímá nějaký další město části nejvící. Pak to je věc, která mě hodně zajímá, což je teda Pirate.com 27. června tady. Je to Pirate.com k metodice, která vznikla na hlavním městě k zakládání komunitních zahrad. Jsou tady teďka prostě tyhle ty aktivity podle mě budou hrozně potřeba do budoucna, takže prostě, když budete mít toto zájem, určitě se zastavte. Bude to podle mě hrozně zajímavé, bude ta autorka té metodiky, zároveň tady budou lidi z jednotlivých komunitních zahrad a budou říkat nějaké svoje vlastní postřehy, jak začít, jak čemu se vyhnout, aby člověk na tom prostě nestratil prostě hlavu. Pak tady máme samozřejmě stále nekonečnou kauzu Kolářova a Koněva s tím, že prostě pořád to probíhá, ještě bude myslím červnu, že to bylo zase hodně zajímavé. Máme k tomu takový měrný development, na kterém teďka pracujeme s kolegy z Šestky, kdy vlastně ještě do toho vstoupíme nějakým prostě nějakou jako další nějakým novinovým článkem, tak nám držte palce, ať se nám to podaří prostě dotáhnout. No a pak za mě teda krásná věc z Prahy 10, kdy vlastně se tam teďka kauza pana bývalého starosty Zoufalíka, kdy z takových hodně podezřelých podmínek tam se prodával pozemek kolem školky, tak teďka policie asi před dvěma týdny se rozhodla, že se tam stal trestný čin, je tam škoda asi 10 milionů a teďka by se to mělo posouvat dál, asi předpokládám, že by to mohlo se nějak dostat k soudu, takže držme palce jen Komorskové, aby protože to je věc, kterou ona vlastně odběhla a je to vlastně její kauza od samého začátku. Díky.
Ještě bych chtěl podotknout, ono to takhle nevypadá, jo? Ale za každým tím článkem jsou živí lidi. My se pokoušíme každého toho člověka, který na tom článku pracoval, ne na tom článku, ale na té vlastní akci, která popisuje tu danou činnost a to, ten výsledek, ho pokoušíme ukázat, aby prostě ty lidi byli vidět. Oni jsou i tady, že jo? Je tady třeba Jarda Němec, který pracuje jako volební manažer pro Roberta, jehož hlavním je to, že se povedlo udělat ten dobrý výkop s tím Robertem, nicméně budeme muset proti médiím trošku zaútočit, protože jak vidíte, tak si všichni začnou spojovat Roberta Veverku jenom s magazínem Legalizace a my se ho budeme snažit ukázat, že to je i taky úplně normální člověk, zastupitel, táta a člověk, který zná všechny ty čtvrti, v kterých bude kandidovat. Můžu říct, že Praha 3 robotizuje práce Štěpána Štrbala a jeho týmu, který ten systém na obsluhu dotací vytvořil. Komunitní zahradu, to je velký dík, patří Tomáši Molňákovi a Míše Beránkovi, který prostě na Praze 13 tohleto dlouhodobě dělají. Ta spolupráce u nich se zelenýma se vyplácí a vyplácí se i, jak vidíte tady. No, to, že starosta vás nic nevysvětlil, to bych teďka nekomentoval, to jsme řekli, že tohle necháme dál a pojedeme pryč. Chci jenom říct, že vlastně pokoušíme se pořád ukazovat i ty lidi. Ty nebyly tolik vidět a my se chceme dopracovat do toho stádia, že nás budou lidi daleko víc znát, že to nebudou jenom novinový titulky, ale že v těch článcích budou i prostě informace o nás, o vás všech, co se na tom podílíte. Tak, co děláme, co budeme dělat teďka, co máme reální tým hlavně, musíme najít Pavla Tauera a donutit Prahu 7, aby si udělal webové stránky. Ne, to vychází z toho, že Praha 7 ještě nemá kompletní webové stránky. Tím to chci říct, že skoro všechny Prahy už jsou v nějakém konečném, když to řeknu, bodě. A v momentě, kdy už jsme všechny dotlačili do toho koncového bodu, tak nová zpráva TO oznámilo, že převzalo od agentury Dekres nové vlastně stránky, takže zhruba během července bychom měli přecházet na úplně nové webové stránky, takže budeme dělat všechno znova, co jsme dělali posledního půl roku. Příští úterý pokračuje trénink v mediálních dovednostech ve výuce Soft Skills. No a tak, jak jsem rozesílal zprávu do všech PMS, tak řeknu i teď veřejně, vypadá to, že skutečně se nám podaří vydat Pirátské listy, a to díky zásluze týmu kolem Věrky Maruši Jakoby, která si vzala dobrovolně, teda dlouhou dobu jsem jí přemlouval, tak si vzala dobrovolně to vydávání na sebe a myslím si, že Pirátské listy letošní jaro, léto se vám budou opravdu líbit. Plán je takový, aby jsme do všech MSek dostali plus, minus do toho 18. 19. aby jsme s výkopem kampaně 22. krajské kampaně, která bude v Praze, ty listy prostě začaly rozdávat. Tak, no a už tam mám jenom pár hodnotících tabulek. Míšo, jestli k tomu něco můžeš? Velmi rychle, já tady jsme se rozdávali žolíky, prostě je to poměrně tak nějak, prostě prohlížel jsem ty weby, jak se tam co objevuje. Líbilo se mi prostě 6-7 článků za měsíc, to je prostě jako obdivuhodný výkon, zároveň variabilní věci, reporty zastupitelstva, nějaký komentářové věci, tím vlastně zároveň jako vyzývám k tomu, vůbec se nebojte nějakých jako jiných žánrů prostě, jo? Jako když prostě máte něco, co vám připadá, že jako stojí za to nějaký způsobem komentovat z nějakého vašeho pohledu, komentář je jako strašně vděčný jako nástroj, takže mrkněte na tu šestku, hezký obsah. A pak, ačkoliv teda nejsou na stupni vítězů, tak bych chtěl ocenit třeba Prahu 4, která to teďka za mě dělá taky hrozně hezky. I když třeba jako nemají věci na Facebook, tak krásně v ní funguje takový jakoby ten cross-sharing z různých jako platform od primátora prostě a tak dále. Takže prosím vás, na tohle taky myslete, prostě jako, že když nemám nutně nějakou aktivitu, není zastupitelstvo, cokoliv, tak klidně opravdu dívejte se po nějakých jako nadstřežujících profilech typu Česká pirátská strana Praha nebo Zdeněk Hřib nebo prostě něco dalšího a klidně tam sdílejte tady tyhle ty věci, prostě ty akce v pirátském centru prostě, protože tohle všechno samozřejmě má význam. Tady máme klasicky zase, jak se nám vyvíjí lajky,
Tady jsou teda jakoby pořadí pořád stejný, ale jako Praha 8, na jejich místě by si dával pozor, tam už z desítky to už je velký atak, tam už je jenom 10 lajků, takže to by mohlo být nepříjemný, tak jako abyste tu třetí obhájili. A pak mě tam zaujalo velmi slušný výsledek tady Prahy 12, která poskočila asi po 30, nemám teďka kolik je to procentuálně, ale za tenhle měsíc to je bezkonkonečně myslím nejvíc, takže pochvala pro Prahu 12. A podle Michala si vezmeš ty. Začali jsme sledovat ty jednotlivý volební programy v jednotlivých webových stránkách, protože během července spustíme na ostro to, jakým způsobem zveřejňuje strana svoje volební programy. Připravili jsme technický materiál k tomu, aby se zveřejnili všude, za to všem děkuju. Jediný zatím problém nám je zase s tím webem Redminem na Praze 7, ale to technicky dořešíme. Všichni ostatní už to mají a chci jim za to poděkovat. Teď jenom o to, aby jsme se začali zamýšlet nad tím, že je potřeba to průběžně sledovat. Nic víc, nic míň. Chci ukázat jenom na příkladu, předevčírem psal do inboxu na pirátskou stránku člověk, který se ptal, jak to máte s městským okruhem, jste pro to jeho dostavění, nebo jak se s tím vůbec počínáte. Našel jsem prostě na stránkách Prahy programu tenhle ten příslušný bod. Rozklikl jsem ho na Redmine, pánovi jsem ho poslal, načež on by poděkoval během asi 5 minut a řekl, že tomu druhému, co mu natíral sosák nějakou růžovou barvou z nějakého fake news, to okamžitě omlátí o hlavu a bylo vyřešeno. Tím chci jenom říct, že pokud těm lidem umožníme prakticky online sledovat to, jakým způsobem tu politiku děláme, tak si myslím, že máme spousty starostí a spousty věcí prostě usnadněných a budeme taky jediná a zatím první a jediná politická strana, která to takovýmhle způsobem dělá, jo? Takže si myslím, že na tom do budoucna dlouhodobě všichni vyděláme. No a teď už jenom to poslední, to, že bychom měli sledovat ty volební plány, o tom jsme mluvili. Závěrku Marošákovou chci poprosit, jestli máte někdo nějaký radniční periodikum, tak je tam kontakt na tabulku, kde bychom poprosili o kontakty, protože bychom rádi spolupracovali s těma periodikama, tak dál. Dále budeme hledat dobrovolníky pro tým, který by roznášel pirátské listy. To znamená, nechcem to nechávat na bedrech jenom městských částí, ale chcem vytvořit takový mini petiční a rozdávací tým, který by prostě mohl stát na metru, mohl prostě dělat průběžný a organizovat průběžný rozdávání materiálu, který prostě třeba i některá městská část potom vyprodukuje a bude s tím potřebovat pomoct. A během prázdnin jsme s Michalem vymysleli, že bychom připravili 3 jednoduché školení, který bychom zkusili několikrát opakovat. Jedno na téma copywritingu, to znamená, jak psát vlastně posty na Facebook, jakým způsobem se s tím pohrát. O tom, že novináři nejsou nepřátelé, ale že prostě s těma chceme spolupracovat v dobrém. A jak psát sexy, to znamená, to není vztaženo teďka momentálně k tomu článku, co vyšel dneska s tou krásnou fotkou Evy Morákové na hlavní stránce Prahy, ale je to o tom, aby jsme měli trošku chytlavější sdělení, který by byly pro ty lidi zajímavý, protože to zatím ještě upřímně moc neumíme. Tak, seznam, to je jasný. No a to poslední. To je ta tečka nakonec. Před 3/4 rokem, když jsem přišel s tím, že by nám ten volební program mohl být dobrý, tak mě od toho všichni zrazovali. Všichni říkali, že jako je to zbytečná práce a že jako to nikdo neocení. Musím vám říct, že v nabitém denním programu, když můžete dotaz voliče vyřídit během 1 minuty tím, že uděláte Ctrl-C, Ctrl-V, tak si uvědomíte, že ten 3/4 rok té práce, komunikace, jednání s těmi lidmi byl opravdu dobrý a stál za to. Tím chci jenom říct, nevzdávejte to. Když prostě nedotáhnete hned ty věci, nechte to plynout, ono to doběhne, ale uvědomte si, že prostě všechno chce svůj čas. A já tímto chci znovu poděkovat všem lidem, kteří se na tom spolu podíleli a podílejí, protože tím pomáhají prezentovat práci nás všech. No a teďka nakonec jsem ještě, Míšo, jestli mi tam můžeš kliknout na Escape, tak já jsem vám chtěl ukázat ještě takový koneční, už si toho spousta lidí všimla, no. Já už jsem říkal, že by bylo dobré si dávat pozor na takový ty stylistické věci, které se nám mediálně daří. Tak jsme si říkali, že zatím nebudeme vyhlašovat soutěž vtipný titulek měsíce, ale chtěl jsem se zeptat Prahy 3,
kde jim vzali ty miliardy těch korun, jakože jste zatajili, že máte miliardy. Jo, protože tak, jak je to tady napsané, tak to vypadá, že stát vzal Praze 3 miliardy, ne, že jí vzal 3 miliardy korun, ale že Praze 3 vzal miliardy korun, tak bacháš, to bude teď někde vysvětlovat, že to bude. Nicméně ještě lepší je Praha 6. Praha 6 se v tuhle chvíli... I to chci poděkovat Milošovi, který to, myslím si, vyhrál naprosto geniálně. A jenom chci ukázat, prosím vás, když dáváme články, dáváme do Facebooku, tak samozřejmě se tam objeví nejenom titulek toho článku, ale i z který stránky to je, což takhle dohromady je naprosto geniální věc, jo? Tak. A tím bych chtěl předat slovo našim koordinátorům asi, nebo myslím, že tady už jsou tady Pavle a Adam na grilování. Tak předáme grilovačku, já tady dám standardizovaný obrázek. A jestli jsou dotazy na mediální tým, prosím, Michale. No, díky. Máme techniku. Já mám, Michale, dva dotazy k Pirátským listům, Jaro. Běželo nějaký avizo termínu 22. června, že by se mělo začít plus minus tom týdnu rozdávat. Jsi schopný na to dát nějaký procent toho, že ten termín platí? To je za A. Ano. Platí. Ano, platí. V tuto chvíli už máme od všech lidí kompletně, jak se to říká, autorizované články. To znamená, že veškeré články už jsou, pardon, přátelé, jenom poprosím, děkuju. Články veškerých Pirátských listech už jsou od jejich autorů autorizovány, jsou předány Bell naší grafice a už se sází tisk. To znamená, předpokládáme, že do pondělí, úterý příštího týdne bude provedena PDF-ková jakoby verze. Tu dáme ještě k poslednímu náhledu a už se děkuju Láďovi Mořákovi a několika dalším, kteří se přihlásili, že nám budou pomáhat se čtením. Uděláme poslední jakoby rešerži, vychytají se poslední chyby a jde to do tisku. To znamená, předpokládám, že do toho 18. 19. nejpozději bychom to měli mít v Praze vytištěno, připraveno k expedici a rozdistribuovat na jednotlivý místa. Děkuji. Druhý dotaz na to samý. K tomu samému, máme petici? Petici na stánky? Na stánky? No, my jsme většinou pirátských listů rozdávali bez stánků, to znamená, pokud chcete připojit petici, tak je možný buď připojit ty stálé petice, které máme, protože máme několik stálých petic, kterými disponujeme v rámci celostátu. A co se týče našich, tak teďka, to jsi mě nachytal, tohle chvíli netuším, ale zjistím, jestli jsou nějakých provozů ještě, protože jsme spoustu jich jako ukončovali a mohli bychom to dát do seznamu a dát s tím připravit to k tomu. Dobrý to, děkuju. Tak, prosím ještě další. Máš ti někdo dotazy na mediální, prosím? Pokud ne, tak já bych předal slovo Matě a přizval lidi na grilování. Měli jsme mít tři zájemce o grilování. Jedna, dva, vidím a Daniel. Pojď. Já jsem pozvu všechny tři najednou. A postupně se každý představí. Normálně si posílejte ten mikrofon mezi sebou a potom dotazy, tak když tak těch dotazů vždycky řekněte, na koho to je. Já začnu. Kolik mám minut na to? Tři. Tři, tak dobře. Karel Bauer z Prahy 5. Jsem v roce 2018 zvolen za Piráty a spolky do městské části Prahy 5 jako zastupitel. Takže jsem si užil chvíli i pozici radního. Potom předratu, co se nám tam stal, teď je po opoziční. Já si myslím, že na té pěce je teda co zlepšovat a že je tam docela dobrá parta hlavně na té pěce. To je jeden z důvodů, proč bych to chtěl posunout jako člen teda Pirátské strany. Jirka Krátký, víceméně to samé.
Jsem zastupitel na Praze 5, jsem kulturní komisi, komisi pro tvoje podnikání a zahraničních stavů a v poslední době i kontrolní komisi, protože ta nás jaksi zbyla po převratu, no a tady moje žádost o přijetí je vlastně vyústění vývoje. Tečka. Tak čau Piráti, mé jméno je Daniel Mönch, je mi 22 let, nejsem ani zastupitel, ale jsem, co se týče pracovně mýho, co se týče mé práce, tak vlastně pracuji pro nadnárodní softwarovou firmu, nejsem ajťák, ale co se týče vlastně zájmu o politiku, tak ten začal asi o 12 let. Podnět pro grilování pak může být i to, že jsem od 15 let byl členem Mladých sociálních demokratů a trošku jsem pronikl do fungování Mladých sociálních demokratů i sociálních demokratů a posléze asi v 17 jsem vlastně nezaplacením členského příspěvku vystoupil. Takže máte někdo nějaké dotazy na nás? Zamítá se. Ahoj, to je teďka na oba. Já se chci zeptat, protože jste u nás nějakou dobu, jako se týká zastupitelstva na Praze 5 a nějakým způsobem spolupujeme. Vlastně, jak se unážíte s Pirátama? Jak to vlastně cítíte, co se týká volebního programu a vůbec jako toho pocitu být Pirát, jako že máte? Tak já si myslím, že znám Piráty pomalu, když to řeknu toho nejdiozeše, protože jsem od začátku sledoval dění v Mariánských lázních, takže a už předtím jsem byl politicky angažován, řeknu i tady s Karlem, ať to nemusíme vysvětlovat dvakrát. Byli jsme ve VVčkách, který jsme záhy odečkli, ale prostě vždycky jsme chtěli nějakou změnu k lepšímu a pomoc normálním lidem, řeknu to bylo asi základ, protože jsme šli do politiky a tím pádem Piráti, protože to je vlastně, bych to řekl, jediná čistá strana, tak to je logická volba. No, tak my jsme to určitě víš tvořili, nebo spolu tvořili program na Praze 5 a vlastně jsme potom vytvářeli i co by koaliční zastupitelé prohlášení rady, kde jsme se snažili prosadit svoje nějaké připomínky tam společně s Danem a s Pavlem Štěpánem. Takže já myslím, že jo, že jako s tím tak nějak souhlasím. Jo, ahoj, já si dovolím položit jako předseda místního sdružení jeden dotaz, který se určitě časem objeví. Vy jste v době, kdy jsme teda lezli na radnici, po vyhraných volbách, tak jste byli součástí Sdružení nezávislých občanů Prahy 5, byli jste jejich členy a logicky poté, co jsme se odloučili od Snopu a vy jste zůstali s námi, tak se v podstatě u některých lidí, ať už to jsou příznivci nebo oponenti, objeví otazník. Jak vy byste vysvětlili ten rozchod a proč vy jste zůstali vlastně s Pirátem a ne se Snopem, protože prostě motivace můžou být různé a povězte nám všem, proč to tak bylo. Díky. Tak já víceméně děkuju Danovi za tenhle otázku. Myslím, že jim máme oba dva programy v hlavě dobře. Rozhodli jsme se, jak jsme se rozhodli a hlavní, aspoň mojím, proč jsem se rozhodl já takhle, bylo to, že nám někdo bodl nůž do zad a já jsem nevěděl, proč, byť jsem toho člověka znal 10 let a nevím to doteďka a prostě já se chci zachovat jako čistou duši a čistou hlavu a čistý všechno. Já jsem byl vlastně zakládající předseda toho spolku, že, který jsem společně ještě s dvouma nebo třema kolegama založil, dlouholetý předseda, až do té doby, když jsem nebyl na schůzi odvolaný. A takhle to řeknu. Zůstat členem Snopu by asi v tuhle chvíli určitě bylo výhodnější.
člen snob v počtu 3 zastupitelů má 2 uvolněné funkce a tuto by byl předsedem nějakého výboru a zase možná okamžitě trošku líp, ale jednání hlavně těch dvou, co tam zůstali jako předseda a místopředseda, to znamená Vejmelky a Benvida, mi přišlo osobně natolik podrvácký a hnusný, že jsem, byť v tom spolku asi dostali slušný lidi, ale to nechci házet na všechny špínu, ale tyhle ty dva mi tak jako přišly podrvácký, že jsem tam názor nechtěl. Dobrý den. Tak ještě někdo nějaký dotaz třeba na Daniela? Ne. Tak já se zeptám na takovou klasickou otázku, co se ti nejvíc líbí v našem programu a jestli tam je něco, s čím moc spokojený nejsi. Tak jo, děkuju za dotaz. Co se týče pirátského programu, tak vlastně a důvod, proč jsem i vlastně tady je, že celkově dlouhodobě se mi nelíbí, jakým způsobem se ohýbá a obrušuje demokracie v České republice poslední dobou, především s Pětou a s vládou Babiše. A vlastně svým způsobem se to stotožňuje i s pirátským programem z hlediska kontroly moci, z hlediska svobody a podobně. A to jsou vlastně ty hlavní hodnoty, které já zastávám a které vnímám v tom programu jako velice pozitivní. A pak také třeba modernizace státní správy a podobně. A co se týče nějakých vyložených neschod, tak přiznám se, nevím tady, kdo z vás četl kompletní ten velký program. A je, dobře, já ne, ale četl jsem nějakou tu strukturu a není nic zásadního, s čím se jako neshodu. Děkuju. Někdo? S něco? V tom případě, když jsi četl základní struktury, tak se zeptám, jestli jsi četl i Pirátské 12 a Pirátské ohnisko. Otázka na všechny. Pirátské 12, ano, Pirátské ohnisko zřejmě ne. Já to samé. Tak i tak, no, souhlas. A můžu křičet. A co byste řekli o Pirátském internacionále? Já povíkám kolegům. Původně si bohužel pamatuju ty rozplné. Asi nevím, jak to komentovat. Takže. Tak jestli už nikdo nic nemáte, tak já klukům poděkuju. A dáme si přestávku teďko, třeba 10 minut. Aby jsme měli dát co Thank you.
Thank you.
Děkuji, ahoj, dobrý večer všem. Mám 10-minutový blok, to se teďka děje v republikovém výboru, přesně řečeno od minula. Nebudu ve všech věcech zabíhat do detailu, když tak se zeptejte, nebo ještě lépe vzneste dotaz a já ho zodpovím přes standardní kanály, které máme na foru a podobně. Takže minule jsem zmiňoval, že teda se rozjíždí pracovní skupina k politickému institutu Pirátů. To se po nějakých drobných peripetiích složilo. Máme tam vlastně dva nominanty z RPčka, což je Olga Richterová a já, dva nominanty z RVčka, což je Igor Kolár a Janka Michailidu, a jednoho nominanta za jako všechny kraje, což je Ondra Kolek z Libereckého kraje. My jsme měli právě jedno setkání této pracovní skupiny toto pondělí. Budeme se scházet v podstatě co týden nebo 14 dní. Informace o tomhle tom už jsou k dispozici na fóru, na jednak ve vnitrostranické diskuzi, to je pro všechny samozřejmě členy, a jednak pro vás, konkrétně v Prahu jako kraj, mám vlákno, které se jmenuje Reprezentace Prahy v celostátu, Pirátský institut, jeho fungování a budoucnost nebo podobně, a tam prosím vás sdílejte svoje náměty, co by tak podle vás politický institut Pirátské strany, pokud se založí, měl řešit. Nebudu zabíhat do detailu, když tak to nechám na dotazy. Další věc, která je teďka velká ve vedení strany, je jakási reorganizace odborné sekce strany, přeloženo do češtiny, všechny rezortní a mezirezortní týmy a všichni garanti.
jsou v tuhle chvíli na jakési hromadě, která není dost dobře organizovaná. To znamená, není dost dobře uchopeno, jaké jsou vztahy těch rezortních týmů vůči pracovním skupinám poslanců, vůči KETům na jednotlivých krajích, vůči garantům jednotlivých programových bodů. Takže teďka probíhá docela intenzivní diskuze právě na té úrovni předsednictva a RVčka o budoucím modelu, tak abychom měli zajištěnou nadále prostupnost relevantních, expertních a nadšenských názorů a zároveň, abychom se nezahltili. Dále vlastně ty informace budou velice zhruba, protože pozítří proběhne zasedání republikového výboru právě tady a tam se řada věcí vlastně posune, kterým nemám jiné zprávy, než že prostě jsou na programu. Rozhodně se budeme bavit o začátku přípravy volebního programu pro sněmovní volby 2021. které v určitých užších skupinkách těch rezortních týmů už proběhly a budou dány právě do té širší diskuze časem, či jo, během několika týdnů. Budeme se bavit opět o kultuře vnitřního prostředí, což je iniciativa právě republikového předsednictva, které je komplementární k iniciativě například práce s lidmi u Pirátů, která zase vychází u nás ze zdola. Takže doufáme, že se nám podaří vlastně tyhle ty proudy ze zhora a ze spoda propojit, aby až se navrhne řešení, aby byly zohledněny všechny úskalí, které práce s lidmi má. A toho se týká vlastně i jeden bod, který si tedy vyžádalo předsednictvo republikové, to je bod pro diskutování realizace výběrových řízení u Pirátů na všechny možné pozice. A je to logické, protože opakovaně diskutujeme, jestli to nebo ono výběrové řízení mělo, nemělo být, a když už bylo, jestli proběhlo správně nebo nesprávně. I tahle ta diskuze už probíhá nějakou dobu, většinou to vykvasí nějakým členským podnětem, nějakou kontrolou nebo podobně. A já osobně doufám, že se tohle podaří dovést k nějakému funkčnímu modelu, abychom opět se nezahltili a abychom se navzájem nerozeštvali na zbytečných maličkostech. Tím bych teda raport skončil a dávám slovo pro dotazy, dávám prostor pro dotazy, jestli jsou, snad je budu schopen odpovědět. Díky. Jestli dotazy nejsou, v tom případě asi poděkuji za pozornost a ještě jednou dám pro Martina Ardena. Slovo další. Já jsem měl svůj kolec. No, a teď jsme to tady. Tak, a teď to zavoláme Cox. Ahoj. Já bych vás rád pozval na červnový akce. Posezení s Piráty budeme mít tentokrát dvakrát v souvislosti se zahájením senátní kampaně pro 16.6. od 6 hodin v Pirátském centru Lukáš Wagenknecht a tradičně poslední čtvrtek v měsíci Honza Lipavský. Můžu další slide. Potom budeme mít dvě takové vzdělávací akce, cestovatelskou přednášku, čímž zahajujeme celou sérii a začínáme Kosovem. To bude 10.6. a 15.6. seminář na téma budoucnost organizací, který bude zaměřený primárně na rozvoj neziskových organizací a jejich roli v 21. století. V červnu ještě proběhnou tři Pirate Cony, já myslím, že všechny už se tady zmínili, ale jenom pro připomenutí, teda 26. inovace ve vzdělávání, ten na to práce s lidmi a 27.6. komunitní zahrady, všechno bude tady v Pirátském centru. Děkuju. Máte nějaký dotazy?
Tak, jako furt nedorazil, tak ještě poprosím Romanku s informacema k volbám. A už je jako na cestě. Děkuji, dobrý večer. Ráda vás vidím. Jsem pro tento rok koordinátorkou volební kampaně pro Středočeský kraj a částečně i pro senátní kampaň. A máte pro vás několik informací a datumů a konkrétních věcí, které se v měsíci červnu stanou, budou být. O zapojení Pirátů pražských do Středočeské kampaně vám ještě řekne pár slov Ondřej, který je volebním manažerem, ale dovolím si teda začít. 8.6., což je v pondělí, se v Nymburce otevírá Pirátská kancelář. Chtěla bych vás na ní pozvat, abyste měli možnost seznámit se s některými středočeskými Piráty, kteří tam budou. Pak následuje věc, která je pracovní. 11.6. se sejdeme v restauraci u Pecků s panem Davidem Smoljakem, kandidátem do Senátu, a jeho týmem. Samozřejmě nemusí přijít jenom Praha 9, 14, 21, což jsou ty obvody, když se to týká, může přijít kdokoliv a kdokoliv se zapojit. Proč je tma? Teď je světlo. O besedě s Lukášem Wagenknechtem už tady padlo několik slov, takže na tu srdečně zvu. Součástí této besedy, nebo hosty této besedy, budou i kandidáti středočeští a naši, takže to bude spíš takový rozhovor, povídání. Důležitá pracovní věc, prosím pěkně, je setkání volebních minikoordinátorů 18.6. tady v Pice o 6 hodin. Chtěli bychom dát dohromady plán, především teda plán rozdávání pirátských listů pro zahájení kampaně, k tomu se ještě dostanu, je tam jeden další slide. A taková odpočinková věc, na kterou bychom vás rádi pozvali, je 21.6. v Čáslavi, velká středočeská akce, kdy vás samozřejmě středočeši srdečně zvolou a bude tam dopolední program, celodpolední program. Možná taky Ondřej něco víc k tomu řekne, pokud ví. Tak, prosím další slide. Start kampaně, jak tady zaznělo, 22.6. Nevím ještě místo, pokud ví Ondřej, třeba doplní. Kolem kampaně Šance změnit budoucnost, což se nám velmi líbilo. A bude to klasická tiskovka, myslím, že okolo toho nebude žádné větší mekete, když ta kontra řekne, pokud mám špatnou informaci. A to místo se dozvíte. Tak, poprosím dál. Se startem kampaně, jak je velmi dobrým zvykem, je samozřejmě důležitý roznos nebo rozdávání novin. Prosím pěkně, tyto noviny jsou středočeské. Budou středočeské, nikoli pražské. A my bychom v těch dnech od toho 22. do 26. chtěli pokrýt ta místa, kde se nějakým způsobem soustředí středočeši. Autobusová, vlaková nádraží, některá stanice metra. Ta místa mám vytipována a půjde vlastně jenom o to, abychom si řekli konkrétní lidi, konkrétní časy a udělali si tenhle ten plán. Takže znovu ta zkuska toho 18.6. poprosím buď to předsednictva, nebo minikoordinátory, nebo někoho, kdo si za to dané místní sdružení bude chtít té kampaně ujmout. Tak, dále. Vlaková tour. Není to tak, že bychom měli vlak, bohužel to ještě ne. Ale Petr Prochor právě s Ondřejem připravují akci nebo takovou věc, kdy teda bychom měli jezdit po středočeském kraji vlakem a rozdávat pirátské listy přímo tam. Možná tak může doplní něco k tomu víc. Pirátský autobus opět bude brázdit naše silnice. Srdečně zvu každého do týmu, protože tam bude velmi mnoho práce na jeho přestavbě, abychom z toho starého autobusu udělali něco úplně nového, jiného a pěkného. Moc se na to těšíme. Ve Středočeském kraji ten autobus bude jezdit, myslím, 24. a 25. srpna, ale o tom vás budu ještě informovat. Platí to, co platí každou kampaň. Jsou k dispozici banery,
samolepky na auta, takže pokud bydlíte někde, kde předpokládáte, že vás může vidět nějaké větší množství středočechů a chcete si tam pověsit banér, tak lze. A pokud jezdíte po středočeském kraji, možná i když jezdíte jenom po Praze, tak vy samolepky můžete použít. O tomto všem a o dalších věcech píšu a budu psát na facebookové skupině. Založena kampaň 2020 Praha, Senát a Středočeský kraj. Ještě udělám zákon na fóru, až se mi to povede technicky, protože nevím, proč to v tomto okamžiku nefunguje. Samozřejmě budete dostávat e-maily a newslettery vlastně všechno předsednictva a všichni moji koordinátoři. Uf, jsem to řekla rychle, zadejchala jsem si. Je to všechno? Míšo? Je to všechno, tak poprosím Ondřeje ještě o pár slov. Ahoj, já vás nebudu moc dlouho zdržovat, já jsem se chtěl jenom představit pro ty, co mě neznají. Já jsem Ondřej Petr, mám na starosti krajskou a senátní kampaň ve středočeském kraji. A půjdu rovnou k věci, mám velkou prosbu, určitě budeme potřebovat hodně vaši pomoc, protože ten středočeský kraj je strašně důležitý i pro tu Prahu a nejenom pro Prahu. Máme trošku výhodu, že nám to aktuálně paní hejtmanka malinko usnadňuje svýma kauzama, kterých je za poslední dva roky docela dost. Na druhou stranu PR-ku, který mají a ty komunikační kanály, které mají vlastně k dispozici z pozice toho, že mají hejtmanku, jsou s těmi našimi komunikačními kanály nesrovnatelný. Bylo to více důležitý, abychom byli vidět především v těch ulicích, a to jsem vás chtěl moc poprosit, protože každý den téměř 250 tisíc středočechů dojíždí do Prahy za prací a tak dále. A stejně tak se každý den vrací zpět do svých domovů. Takže tohle bude váš asi cíl a cíl vašich dobrovolníků v rámci kampaně. Kampaň nebude jen o rozdávání novin, bude i o zajímavých akcích. Teďka můžu už předeslat, že pravděpodobně Piráti budou partnery mistrovství České republiky v jednom z nejprogresivnějších sportů, ještě nebudu prozrazovat v jakém, což bude velice zajímavý, můžeme tím rozbít krásně takový ty mýty, že Piráci jdou na sefetáci a podobně. A takovýhle akcí připravuju větší množství, takže to si myslím, že bude i velká zábava a myslím si, že to bude i dobrá party. Takže ještě jednou, prosím, sledujte naše výzvy, komunikujte s Romanou. Čím víc novin rozdáme, čím víc budeme vidět, tak samozřejmě tím budeme úspěšnější a tím můžeme měnit ty věci k lepšímu. Děkuju. Takže už Romanka přednesla ke středočeské kampani. No výborně, tak to jsme zrovna přešli k tomu, co jsem řešil venku. Takže já možná poprosím toho, kdo je nejblíž, aby jsem vstáhnul Roberta s Jardou, protože to sice v programu nebylo napsáno, leč protože tady jsou a protože teda bohužel ze sněmovny stihne dorazit jenom Jakub, který možná už je někde na cestě, myslím, že už psal, že jde ze sněmovny, tak okénko parlamentní bude kratší. Tak získaného času využijeme a dostane prostor Robert, aby vám pověděl, jak pokračuje příprava jeho kampaně. Dobrý den, já vás zdravím. Jmenuji se Robert Loverka, kdo mě neznáte, jsem kandidát do Senátu na Praze 1, volební obvod číslo 27. Podle nejnovějších zpráv z médií, kromě současného obhajovatele svého postu, senátora Hampla, už je zřejmé, že proti mně nastoupí taktéž Němcová z ODS, která se teda spojila s Topkou.
pokud vám to někomu jako uniklo, takže to jsou ty jako nejsilnější soupeři. Měl se objevit i vyzývatel Padevět za Stan, ale z médií bylo patrný, že Stan uvažuje o tom, že by ho stáhli, aby se netříštili nějakým způsobem síly nebo nepřibírali hlasy, takže to je teďka na něm, zase přidá nebo nepřidá. Každopádně na Praze 1 to bude zřejmě veselý v nadcházejících měsících, protože té práce bude hodně. A samozřejmě největší soupeř bude asi Spojené síly Topky s ODS-kou. Co v této chvíli máme hotové, na čem pracujeme, je vznikly webové stránky, běží nějakým způsobem Facebook, běží Twitter. Je pravda, že jsem, ač mediálně činný, tak jsem trošku upozadoval sociální sítě. Nebyl jsem úplně z těch, co by měl potřebu neustále psát, co kde dělám, co kde jim, nebo kde jsem na výletě. Takže to teďka obnovuju. A budu samozřejmě rád, když mi budete ty posty nějakým způsobem sdílet nebo spolupracovat. Zároveň budu velmi rád, když budete konstruktivně kritizovat, co děláme. Nejsem v tom sám, mám samozřejmě volební tým, jehož šéfem a manažerem je Jarda Němec, který mi všechno připravuje, dává dohromady společně se mnou strategii. Je to dvorný grafik, takže tím máme vylepšenou spoustu práce, to znamená, co chceme udělat, tak můžeme docela rychle graficky stvárnit. Co je teďka hlavním cílem a tématem, kromě toho teda, že jsem rozděl už plakátovací kampaň v centru Prahy a samozřejmě připravuji jiný outdoorový formy reklamy, tak je to zaměřit se samozřejmě na téma v jednotlivých městských částech. To znamená, mám v tom volebním týmu zástupce z Prahy 6, Ondřej Chrásta, mám z Prahy 1, s námi už se spolupracuje součást volebního týmu i Tomáš Vích, který se mnou byl nominován a neuspěl v té nominaci, ale přesto nabídl podporu, protože jeho znalosti ze situace na Praze 1 jsou poměrně velké. To znamená, tímhle tím způsobem se spojujeme, vytahujeme určitá jako témata, zaměřujeme se především na, řekněme, neřízené developerské projekty. Hlavním naším soupeřem je významný a poměrně nekompromisní stavitel, který s podporou ODS a Topky hodlá vybudovat a už buduje významná sídla kancelářská speciálně kolem nádraží. Jestli jste zaregistrovali, co se děje na Masaryce nebo co se děje na hlavním nádraží, takže na tohle to bychom se velmi rádi zaměřili. A budu rád a hledám samozřejmě podporu mezi vámi všemi, kdo by se k nám chtěli přidat, buď cíleně konkrétně do jako Ústího týmu, a měli byste něco, co byste chtěli vyzdvihnout, nebo potom, až my připravíme detailně program toho, jakým způsobem budeme kampaňovat, tak samozřejmě budu velmi rád za každou podporu a za každou ruku, i nohu, i hlavu, která se přidá na stánek, protože naším cílem je samozřejmě obsáhnout všechny ty hlavní Prahy, nebo ty městské části, to znamená kromě Prahy 2, kde jsem vlastně zastupitel a máme tam silnou základnu a stabilní, tak budeme potřebovat podporu i na té Praze 6, na té Praze 1 a samozřejmě nám trošku chybí někdo na Praze 7, kde není ta pirátská základna moc velká a určitě budeme rádi, když se nám povede třeba v jednu chvíli nebo nějak zprostředkovaně obejít všechny ty Prahy a být na všech těch Prahách zároveň. Samozřejmě, co je hlavním tématem a čím jsem relativně znám, je vlastně reforma drogové politiky, destigmatizace konopí a představení konopí v bohatém spektru jeho využití a netýká se to samozřejmě jenom rekreačního užívání, ale i léčebného a samozřejmě využití konopí jako obnovitelné průmyslové plodiny, z které se dá vyrobit nepřebrané množství výrobků, takže to je jedno z těch takových těch nosných témat, není samozřejmě jediné, leč je to téma, které se dá poměrně solidně, věrohodně a oprávněně narokovat na, řekněme, všechny společenské, kulturní a sociální problémy, které máme a které nás i očekávají. Chystá se to nějakým způsobem restart po současné krizi, budu hodnotit, do jaké míry oprávněné, do jaké míry mediálně vybuzené.
ale samozřejmě vnímám poměrně hodně zásadně upravování občanských svobod a práv, kdy současná vláda si trošku zamlsala na tom, jakým způsobem se dá pracovat ze společností ve chvíli, kdy se, řekněme, mediálně straší. A ten strach je jako silný motiv k tomu nutit lidi dělat téměř cokoliv a lehce jsou schopni pozapomenout na to, že mají nějaká práva a svobody. Takže hlavním tématem je v podstatě svoboda na prvním místě, udržet si ten status toho, že můžeme o svém životě si rozhodovat, můžeme do určité míry nebýt zastrašováni a tak. To znamená, co je teďka mým, jako, co je hlavním mým úkolem, je samozřejmě řekněme, penetrovat mediální prostor, dostat se do většího podvědomí lidí, vytáhnout ty ostatní témata, mezi které v té Praze patří především ochrana památek, ochrana nějakého kulturního dědictví, které samozřejmě právě v rámci toho těch developerských projektů docela dostávají na frak. Zajímá mě samozřejmě digitalizace úřadů, zajímají mě témata, které asi vidíte tady, férové podnikání, podpora dobrodružných středních podnikatelů, transparentní zadávání veřejných zakázek. Co se týče ochrany životního prostředí, zajímá mě a bude mě ve sněmovně zajímat, teda ve senátu zajímat, především výbor pro sucho, znamená ochrana vody, ochrana vodních zdrojů, lepší nakládání s odpady, témata, která nejsou možná tak úplně, řekněme, highlightovaná, ale mně přijdou důležitá, protože potřebujeme soběstačnost, potřebujeme společnost, aby jsme byli nezávislí, s jistotou toho, že nebudou naše, řekněme, práva pošlapávána. Jsem podnikatel, vydávám dva tištěné tituly, které se teda zabývají drogovou problematikou, je to magazín Legalizace a magazín Konopí. Jsou to média, která mají poměrně široké spektrum témat, které pokrývají. Takže já samozřejmě využiju tento mediální prostor, který mám vybudovaný pro svou prezentaci. Zároveň myslím, že a řeším trošku na to, že to konopí je stále i dneska kontroverzní téma, takže získávám nějaký prostor skrze kontakty už dříve nabité v rámci mého aktivismu a myslím, že mi to dá poměrně dost prostoru na to komunikovat trošku šířej svůj záměr a snahu samozřejmě uspět. Kandidoval jsem s cílem neprohrát, celkem logicky a oprávněně, leč soupeři budou těžší a silní. Takže jsem přesvědčen o tom, že nebo apeluji na vás, že budu potřebovat pomoc vás všech, protože ač je to ve finále one man show, tak myslím, že ten support celé strany je poměrně nezbytný a je pro mě velmi důležitý. A to v jakémkoliv směru, to znamená, jak jsem říkal, ať už v podpoře samotné, anebo v oprávněné kritice a v pomoci vypilovat témata, nebo najít shodu samozřejmě i mezi vámi, tak aby mohl pokračovat a samozřejmě v horní komoře parlamentu nadále pokračovat, ať jako nepirát, tak v pirátské politice. Děkuji. Poprosím rovnou Jakuba, jestli se nepotřebuje vydejchat. Všichni počkali tady na tebe. Ahoj. Děkuju. Já jsem sem přiběhl teda rovnou z tramvaje z poslanecké sněmovny, kde máme mimořádnou schůzi. Nicméně vzhledem k tomu, že bohužel už jsme tak říkajíc trošku za zenitem, to znamená, už nemáme většinu, kterou jsme měli dopoledne, protože a nějací dorazili do práce, tehdy jich tam chybělo asi 20 něco, takže jsme je z opozice přihlasovali a sněmovna dneska schválila
11 usnesení, které jsme navrhli ve věci postupu proti druhé vlně pandemie koronaviru v České republice. Takže to se povedlo. A teď mám pár dalších věcí a teď se odhlasuje nějakých pár dalších usnesení, které neprojdou, bohužel. Takže začal bych stručným shrnutím toho, co jsme zrealizovali v květnu. Poslali jsme prezidentovi Zemanovi seznam 46 bodů, co jsme dělali ve věci koronaviru, protože někde se vyjadřoval neúplně informovaně, že opozice jenom poštěkává, tak jsme mu poslali seznam těch 46 bodů, který jsme prosadili. Různé věci ohledně je třeba ošetřovního, spoustu věcí převzala i vláda, který jsme navrhovali, takže myslím si, že se rozhodně nemáme za to stydět. Naopak si myslím, že jsme byli asi jsme byli nejaktivnější stranou poslanecké sněmovny. Další věc, která se nám, nebo na který jsme pracovali, tak bylo druhý termín konání přijímacích zkoušek. Někteří z vás možná mají děti, kteří se chystají k maturitě. Koronavirus s tím trošku zamával, takže tady jsme se snažili, aby měli zachovaný nějaký základní podmínky, které ovlivňují výrazně jejich budoucnost těch maturantů. Jak už jsem říkal, svolali jsme mimořádnou schůzi, která proběhla dneska. Taky se dneska podepisoval další ARK, který je ke svolání další mimořádní schůze, tentokrát na téma sucha. Spolupracujeme, nejde o naši nějakou solo aktivitu, spolupracujeme s ostatníma opozičníma stranama na půdorysu takový širší spolupráce Piráti plus Demoblok, uvozovka Demoblok, a pak bilaterálně jednáme samozřejmě s dalšíma stranama, s ANO, ČSSD, SPD, no prostě všechno, co má hlasy. Takže je to tak, je to potřeba v politice občas. Takže, co se nám podařilo vyzvali jsme vládu k dopracování chytrý karantény, zvýšení kapacity testování, zveřejnění epidemiologických modelů, všechno si to můžete přečíst třeba na mém Facebooku. Pak jsme dělali nějakou investigativní činnost, to dělá náš analytický tým, který je skvělý, máme tam šikovný lidi jako Januš Konečný, odhalili jsme třeba dodávku 50 000 respirátorů FFP2 Středočeskému kraji bez certifikátu, tam obecně v tom Středočeském kraji mají docela bordel, že paní hejtmanka to úplně nesleduje, si myslela, že jí ukradli něco v Německu, pak vyšlo najevo, že to bylo trošku jinak. Vláda vyslovila souhlas s novelou o konopí, to je nějaká jejich lékárnická novela, ale v souvislosti s tím se nám, zejména Radkovi, Holomčíkovi a Tomášovi Vymazalovi, podařilo, že souběžně s tím návrhem, který se týká toho vládního návrhu konopí, se bude projednávat i naše novela o samopěstování konopí. Takže je tady určitá šance, že by to možná mohlo projít aspoň začátkem toho schvalovacího procesu. Ten návrh je dobře zpracovaný. Poslanci v tajném hlasování zvolili nový členy Rady České televize, to jste asi zaznamenali. Jedna z mála věcí, které nás odlišují od autoritativních režimů v Polsku a v Maďarsku, je, že tady máme veřejnoprávní vysílání a že tady máme rigidnější ústavu, která vyžaduje schvalování v Senátu, takže tady není úplně tak jednoduchý si udělat autoritativní stát. Takže byli zvoleni v podstatě, ještě tak pošklivě o nálepku, ale bohužel je to tak, tři Klausovci, Xaver Veselý, Matova Lipovská, buď prostě nějakým způsobem spolupracovali v Institutu Václava Klauze, nebo je navrhl Institut Václava Klauze, nebo dělali se starým. Takže tohleto jako je riziko do budoucna, protože Babiš už dneska vlastní třetinu médií. Si tomu bude vlastnit další třetinu na televizním trhu, kterou má Česká televize. Prostřednictvím rady, kam si dosadil svoje lidi, že to vyhandloval se SPD a s KSČM, tak je to opravdu průser. Takže musíme v tomhle sledovat a určitě nepřipustit, aby to vedlo k persekuci normálních novinářů, kteří chtějí dělat svoji práci. Jestli vás zajímá, co to vyhandlovali, tak vám to samozřejmě řeknu. Bylo to za to, že SPD dostalo flag pro kámoše od Faltýnka a radní mafiály z SPD, ředitele Prostějovského gymnázia, který předtím, jeho jediná kvalifikace z kontrolní činnosti je, že pracovali v dozorčí radě pro úklidovou firmu Radima Fialy, tak teď konc bude nový člen kolegia NKU. To bylo zvolený včera.
takže to je opravdu nechutný. Komunisti teď spolíhají na to, že odvolají Šarapatku z rady České televize a že se tam dosadí jedno místo pro jejich sekretářku. Nedělám si prdel. Tak. Řešili jsme střet zájmu Andrej Babiš samozřejmě, řešili jsme vládní návrh zákona o veřejných zakázkách, který byl skandální, znamenal by, že v rámci legislativní nouze by se schválilo, že v těch nejrizikovějších případech, kdy je pouze jeden uchazeč o veřejnou zakázku, tak by se vypustily kritéria kvalifikace, vypustily by se ověřování konečního vlastníka, prostě bylo by to úplně vyše by měli prét. Co dokonce oni udělali, je, že posunuli termín pro projednání návrhu rozpočtu, aby se návrh rozpočtu předkládal až po krajských volbách, aby nebylo vidět, jak obrovský tam bude deficit. Účelově se to posunulo oproti tomu, co tady bylo spoustu let zpátek. Řešíme kauzu Smartwings, samozřejmě. Řešili jsme, aby obce nepřišly o až 100 miliard korun. Tady musím hodně pochválit Mikuláše Ferenčíka a Tomáše Martinka, kteří se zasadili o to, aby neprošel vládní návrh na to, že si budou moct odečítat nějakou daňovou ztrátu z minulých období velké firmy, ale že tam je zastropování. To znamená, tu ztrátu si budou moct odečítat jenom do nějaké výše 5,7 milionů. Kdyby to tak nebylo, tak by to stalo státní rozpočet a veřejné rozpočty, včetně Pražáků a městských částí, cca 100 miliard korun. Takže tohle to považuji za velký úspěch. Ivan Bartoš převzal od společnosti Deloitte, což teda jako dobře. Známe se všichni její posudky, co vytvářejí z Wikipedia a podobně. Zákon roku za přípravu tzv. Digitální ústavy. To si myslím, že je uznání, které je zcela na místě, ale že na to bylo odpracováno opravdu hodně práce, hlavně Ivan Bartoš a Ondra Profán. Takže toto, co se nám povedlo, teď se pracuje na schvalování doprovodního zákona, který předložilo ministerstvo vnitra, takzvaný DEPO, možná se to i slyšeli, to je zákon, který provede tu digitální ústavu a podařilo se vyjednat, že součástí toho bude i celostátní digitalizace spisů na úřadech. Různě pod počínaje centrálníma úřadama, pak krajema, pak obcema. Takže na tom pracují teď moc na vnitru, aby nám to připravili tak, jak to chceme. To si myslím, že je taky výborná věc. Řešíme samozřejmě stavební zákon, dneska k tomu bylo jednání, kde jsem byl. Po našem upozornění opravila vláda chybu v nařízení diskriminujícím registrované partnery, tak to je spíš taková pikantérie nebo pikoška Honza Lipavský, Franta Kopřiva. A pak jsme řešili možnost nepřechylovat ženská příjmení, což podpořil garanční výbor. A to pracoval hlavně Ondra Profán a Bára. V poslanecký sněmovně byl taky projednán zákaz klecového chovu slepic, na čemž pracovali Honza Pošvář a Dana Balcarová. Aktuálně je to ve druhém čtení, takže tam nás ještě trošku boje čeká. Pak pokud jde o věci, které se netýkají přímo sněmovny, tak jsme rozjeli přípravu programu pro sněmovní volby 21. Měli jsme nějaký krizový štáb poslaneckého klubu, který se velmi osvědčil. Tam jsme udělali ten plán, budoucnost řešíme teď. No vlastně my už jsme se neviděli docela dlouho, že jak nebyly ty schůze, tak já tady reportu za poslední měsíc, ale jako odvedlo se hodně práce a jsem hrdý asi nejvíc na to, že jsme dali dohromady ten vlastní plán, budoucnost řešíme teď, protože ani vláda, ani žádná jiná opoziční strana nepředložila během koronakrize ten takovýhle podrobný plán, jak se s tím poradit. ODS to předložila až potom. Potom se skončila ta krize. Takže jestli máte někdo dotazy k tomuhle tomu, tak já vám velmi rád popíšu věci, pokud je budu vědět. Pokud je nebudu vědět, tak vám řeknu, na koho se obrátím. Víš něco o tom, že komunisti chtějí nechat odvolat Petříčka? Tak to jsem se dozvěděl dneska z médií a řešil jsem to se socanama, protože to je socanský ministr. My jsme obecně se hlásíme k politice České republiky, která bude orientovaná na rodinu,
demokratických a svobodných zemí v Evropě a myslím si, že Petříček k ní celkem má nakročeno. Určitě lepší, než aby tam seděl nějaký komunistický exponent. Takže já jsem dneska mluvil s Honzou Fojkou, což je šéf poslaneckého klubu ČSSD a nabídl jsem mu, že můžeme jednat o tom, že oni prý mám předložit nějaký seznam zákonů, Babiš to prý taky ještě neviděl, co komunisti nepodpořejí, pokud neodvolají Petříčka. Já jsem mu řekl, dejte mi ten seznam, já se na něj podívám, co z toho můžeme podpořit my na základě toho, že to je věcně správný podle našeho názoru. Takže tím pádem sebereme vítr z plachet komunistům. Díky. Já bych se chtěl zeptat, jestli bys nám mohl dát nějaký kontext, protože na Twitteru se teďka posledních pár hodin neřeší nic jiného, než jak Filip odebíral slovo našim klukům ohledně Smartwings a Číny. Jestli k tomu nějaký kontext. Díky, výborný dotaz. Pan místopředseda Filip pokračuje v neúplně šťastné dráze, kterou nastolil svými hloupými výroky o legionářích. A to, co udělal dneska, tak podle mě bylo výrazným překročením oprávnění předsedajícího, protože to vypadalo, že pan Filip si nepřečetl, co projednáváme na té schůzi. Poslanecká sněmovna schválila, že dneska se projednává bod s názvem nákupy ochranných pomůcek, podílů ve firmách a dalších zvažovaných státních intervencích. No a když on zamluvil o Smartwings, což byl zvažovaný nákup podílu nebo státní intervence, tak pan Filip tam začal šermovat s tím, že se to tedy netýká zdravotních pomůcek a vzhledem k tomu, že poslanci ANO byli asi stejně informovaní jako pan Filip, tak mu to odhlasovali, že to dělá správně. No tak já jsem řekl, že Honza měl připravený projev a měl plný právo se k tomu vyjádřit. Víte co? Jestli vám vadí, že tady Honza o tom mluví, tak já odejdu ze sálu a protože Honza je místopředseda klubu, tak na něj přešlo přednostní právo se vyjadřovat k čemukoliv po libovolně dlouhou dobu. Máš někdo dotaz ke sněmovně? Ať to zvládnu odpovědět. Jak se říká, jiný kraj, jiný mrav. A to, co funguje za řekou, nefunguje před řekou. Každý těleso má svoje zvyklosti a já už se ty zvyklosti na pražský Magoši zapomněl. Už po těch třech letech ta procedura má svoje riance. Zeptej se svého předsedy klubu a nebo své bývalé předsedkyně klubu. Nezná jednací řád. Tak, máš nějaký dotazy ke sněmovně? Tak jestli ne, tak já bych se ukončil v tomto bodu. A nevím, kdo je předsedající schůze. Honza, a chci se tady, jestli teda můžu pokračovat i tím druhým bodem, který měl být první? Jo, určitě. Jenom jestli bys pověděl, jak to máš. Tak budu se snažit vás nenudit a být krátký. To je v pohodě, to je, abych si udělal představu, že jsem se chtěl. To 10 minut? Nechci nic pouštět. Tak, dneska je význačný den, protože jsem cca po měsíci práce, diskuzí i s některými z vás. Další jsem dal dohromady něco, čemu říkám pozitivní změna. Může se přihlásit ten, kdo už o tom něco slyšel. Dělám tak přibližně půlka. Samozřejmě nezvládl jsem zkonzultovat všechny, za to se omlouvám, ale proto jsem to poprosil, aby se to dalo zařadit sem na schůzi. O co jde? My v Praze jsme dobrý, si myslím. A data to ukazujou. My jsme měli strategický plán z roku 2016, který říkal něco ve smyslu, že budeme mít 6 zastupitelů na pražský magistrátu a 2 poslance. Tak máme 5 poslanců a kolik? 13 zastupitelů na pražský Magoši. Ale jednu věc jsme nezvládli. My jsme nevyhráli ty skurvený volby v Praze. Je to veřejný přímo. Tak.
Pardon. Omlouvám se, že jsem politicky nekorektní, ale jak neznáte, já jsem vždycky politicky nekorektní. Takže ambice nemáme nízké, myslím si, že jsme dobrý. Máme tady spoustu prima lidí, kteří jsou schopní se zmobilizovat a zmátořit, když přijdou volby. A vždycky to pomůže i té možce samozřejmě. Takže smyslem toho, co já tady jsem dal dohromady a co jsem vymyslel, je, aby jsme si promysleli věci, které musíme změnit, aby jsme ty příští volby vyhráli, aby jsme tady byli úspěšní, aby jsme tady byli rádi, aby nám to šlapalo a fungovalo. Možná někteří z vás řeknou, že to je ambiciozní, já říkám, že to je nutnost. To je nutnost, bez které se dál nepohneme a spousta z vás za mnou byla a z těch, kteří se hlásili teda asi spíš a říkala mi, tak kdy už něco uděláme, kdy se to někam pohne a tak dále. Řešil jsem to s PKSkem a myslím, že tady je ochota obecná s tím něco dělat a že se vlastně všichni těšíme, až přijde ta další kampaň, protože my tady krajské volby nemáme, takže budou ty volby do sněmovny a tak dále. Takže já jsem dal dohromady dokument, který se jmenuje Jak na pozitivní změnu nejen v Praze, publikováno k příležitosti schůze krajského sdružení v Praze 4.6.2020, to je dneska. No a ten dokument, tady vám ho vyvěsím a pak ho publikuju dneska na fórum, předu domů a budu mít noční směnu, tak ho tam publikuju a budu rád, když se k němu všichni vyjádříte. Podstatou toho dokumentu je, abychom prostě uvedli tu stranu do kondice, že bude připravená ty příští volby vyhrát. My jsme byli třikrát jsme byli druhý v těch volbách, taky kousíček, a třikrát vždycky před jinou politickou stranou v Praze. Jednou za Odeskou, jednou za Analistama. Jo, takže máme na to takovýhle kousíček, to je od nás. Co musíme udělat, je tánu za jeden pro vás, to je jasný. Musíme pochopit vlastně, jaký tady máme skupiny, co to znamená a tak dále. Snažit se překonávat ty bariéry, hranice, které jsou mezi různýma skupinama, MSkama, jo, aby tady neměli lidi pocit, že jsou to různý klany a podobně. Máme tady vymysleli jsme nějaký program stáží a tak dále, co by chtěli třeba i Kodoši. Máme tady postup, jak se učit z chyb, který děláme. Všichni děláme chyby samozřejmě a čím víc ty lidi jsou, tak tím větší dopad ty chyby můžou mít. Podstatný je, aby jsme teda ty lidi, kteří si něco vezmou na hr, tak aby jsme úplně jako neostřelili, když se něco nepovede, ale aby jsme se z toho naopak poučili. Aby jsme změnili ten systém, že nejsme organizace, která je trestající, ale organizace, která je učící se. Učící se organizace. To je jeden z leitmotivů toho textu. Další je práce s lidmi. Je tady skupina, která se tomu věnuje, která to řeší. Já jsem se účastnil jednoho jejího setkání. Taky jsou tam nějaký nápady, co s tím dělat, kam to posunout. My se musíme začít organizovat, jo? Takže není možné, aby všechno řešili všichni v parlamentním stylu, ale prostě ty lidi, kteří chtějí řešit jednu konkrétní věc, musí udělat nějaký tým a dotáhnout tu věc do konce tak, aby to bylo prospěšné pro nás všechny. Se zodpovědností a se směrem, se kterým bude zbytek souhlasit a bude s ním spokojený a šťastný. Další věc jsou fungování vnitrostranické demokracie. Máme možnosti na zlepšení, aby jsme se přiblížili tomu, co máme ve volebním programu. Tam jsou i nějaké kroky na úrovni celostátního vedení. Samozřejmě to, co tady já navrhu, tak se týká hlavně krajského sdružení Praha, ale jsou tady aktivity na celostátní úrovni, na kterých pracuje Ivan Bartoš a republikové předsednictvo, který má nějaký plán na, řekněme, jasnější identifikaci hodnot a pomoc s mediací, psychologickou pomocí a tak dále, který budou představovat na svítu. Takže to jim nechci vykrást, to je jejich a ty věci by se měly navzájem doplňovat. Pak je tady otázka toho, abychom si ujasnili postavení odborného aparátu, aby byl z hlediska nějakých vnitrostranických proudů neutrální a udržoval si nadhled a důvěru celý členský základy. To si myslím, že je téma, o kterém by se mělo diskutovat. A já jsem chtěl hodně poděkovat našim
krajským koordinátorům, se kterými jsem měl možnost to konzultovat z vědomí předsednictva, a chtěl jsem poděkovat lidem v našem odborném aparátu v poslaneckém klubu, který si myslím, že je jeden z nejlíp fungujících analytických týmů, odkud taky se vlastně vyplodily podobné návrhy a nápady, jak si s tím poradit tak, aby to zároveň ty lidi neomezovalo na tom, co chtějí dělat a čím chtějí přispívat pokroku naší strany. Další témata jsou péče o nový členy, vzdělávání členů. Myslím si, že tam máme klíčový deficit. Součástí tohoto z toho plánu vlastně, nebo z té iniciativy, já to beru jako svou členskou iniciativu, já v krajském sdružení nemám žádnou funkci, tak si to můžu dovolit. Členská iniciativa je, aby jsme za 2 roky měli vycvičený a připravený starosty městských částí. Nebo starostky. Nebo bez pohlaví klidně. Takže ve straně zelení. Takže to není podstatné. Není to podstatné, jak mám pohled. Takže podstatné je, že se máme vzdělávat, aby jsme byli připraveni to dělat dobře. Máme tady spoustu lidí, kteří tu práci dělají na městských částech, starosty nebo místo starosty. Můžeme se od nich učit, můžeme se vzdělávat. Připravuju já nějaký seminář vyjednávání, PKS-ko taky určitě přiloží ruku v dílu. A je tady ochota na sobě pracovat, a to si myslím, že je důležité. A když bude skupina lidí, kteří se o to budou starat a předávat to dál, tak se můžeme posunout tak, že skutečně budeme mít starosty v celé řadě městských částí v těch příštích volbách, protože je vyhrajeme. Funkční kontrolní systém. To je takový evergreen krajského sdružení Praha. Dobrý fungování kontrolní komise, smysluplný. Nebudu zabíhat do podrobností, budu rád, když se s tím seznámíte, přečtete si to. A poslední bod je důsledná ochrana soukromí. To znamená, když se zakládala Pirátská strana v roce 2009, tak se do článku 2 stanov napsalo, že základním cílem je ochrana základního práva na soukromí jednotlivce jako odraz změněné reality 21. století. A přesto jsou některé věci nastavené tak, že je možné sledovat, kde kdo hlasuje, dělat nějaký databáze sledovací. Dokonce je možné sledovat, jak hlasuje v anketách na internetovém fóru, které jsou anonymní. A přesto to výchozí nastavení systému je tak, že umožňuje sledování. Takže to jsou nějaký nápady, které jsem dal dohromady. Já to teď tady vlastně odpaluju tu veřejnou diskuzi. Chtěl jsem poděkovat lidem, kteří mi s tím pomáhali, dali mi spoustu podnětů k tomu, jmenovitě Ivanu Bartošovi, Oze Richtrovi, Mikuláši Ferenčíkovi, Honzovi Lipavskýmu, Martinu Jiránkovi, Zdeňkovi Hřibovi, Jance Michailidu, Mirkovi Beránkovi a členům předsednictva krajského sdružení. Pokud tam najdete něco špatného v tom dokumentu, tak je to moje vina. Můžete kopat do mě a mnohem radši budu, když napíšete konkrétní nápady, jak to zlepšit a udělat to tak, aby nám to tady o něco líp fungovalo. Takže tohle jsem chtěl odstartovat. Myslím, že se plánuje nějaký PirateCon, na který bude prostor pro nějakou podrobnější diskuzi. Myslím si, že by se to mělo rozpadnout do nějakých týmů nebo mini týmů, který budou pracovat na jednotlivých částech, jednotlivých aspektech. Součástí toho je i to, že bychom si měli po 4 letech udělat novou strategii krajského sdružení, ve který si řekneme, čeho chceme dosáhnout, protože ten předchozí strategický plán, který jsme dělali, pokud se nepletu, u Ondry Profanta na chatě, tak ve sněhu, tak teď se nám povedlo naplnit znamenitě. Děkuju za pozornost. Teď se zase koupím mikrofon já, a jelikož to Jakub tak krásně ukončil, tak já vlastně mám moc co ukončovat, stejně všichni stáváte. Bohužel další poslanci nedorazí, protože jsou přikováni ke svým stolům, nebo ještě do před chvíle byli přikováni ke svým stolům v poslanecké sněmovně. Super, že stihl dorazit Jakub a dal nám report. Samozřejmě moc vás všechny prosím, abyste se zapojili do té iniciativy, kterou tady teď představil. Protože ono toho času není moc, až budeme mít plné brýle voleb, tak už musíme mít víceméně hotovo. Tímto vám všem děkuju za účast. Pokud někdo koukal na stream, doufám, že to dneska mělo živou účast.
a dotazně mi tam vysvětlili, že si pro novináře, doufám, že koukali taky. Všem vám děkuju a můžeme jít na pivo.